Ten benzín se docela zlevnil, co? Novodobý výpak mozku. Táhni do Bruselu, ty eurofašisto. Myslíš, že ti skočím na to, že benzín je levnější, když cigarety stojí skoro 200 korun? Bruselští diktátoři bohatnou na tom, že zlevní benzín o 1 korunu a vše ostatní zdraží o 10 korun. Musíme tento evropský diktát okamžitě zastavit, než budeme muset nosit burku s vlajkou Evropské unie. Co to kur... je? Možná si říkáte, co to je za chujovinu, ty vole. Proč by tohle někdo vůbec říkal? Toto je reálný komentář ke článku. Ceny benzínu opět klesly. Toto video není obecná kritika starších lidí. Toto video je pouze kritika určité skupiny lidí ve vyšším věku. Všechny vás zdraví někdejší vlk u dalšího videa. Těžko se mi chce věřit, že toto byl fakt vlk. Dnešní video bude opět o boomerech. Proč zas nejde zvuk, kurva, já se na to vysadu. Čím novější, tím horší, fakt. Klidné městečko, kde stovky lidí šupí v živé hře. Kdo neví, co je to boomer, tak je pravděpodobně taky boomer. Každopádně je to starý zapšklej člověk, který nadává na všecko nový. Je to špatně, homosexualita je špatně. Většinou mluví takto. Tohle... Nemají co dělat, daří se jim moc dobře, za nic. Aniž by si uvědomovali, že to sedí aj na ně samotný. Že vám budu každý týden nahrávat videa, kde si budeme společně kroužkovat. Tohle... Nemají co dělat. No a v dnešním videu si ukážeme řádění boomerů v akci, protože si přečtem ty nejvíc morbidně omezený komentáře, kteří naši boomříci na internetu splodili. Internet je totiž takový boomří teritorium, kde se zakomplexovaní boomři odhodlávají k útoku. Tento tvor, boomer obecný, útočí zejména na internetu, protože se cítí v přirozeném prostředí. Zemřel americký rapper Coolio. Kdo neví, o koho jde, je to autor tohoto legendárního songu. Člověk by pod tímto článkem čekal něco jako odpočívaj v pokoji, nebo ať je mu zem lehká. No a co na to boomři? To je informace užitečná asi jako, že slepice snesla vajíčko. Jak se k tomu vyjádříte? Byla to normální slepice, nikdo by to do ní neřekl. Kdyby napsali aspoň ryb, nebo aspoň to skurpený F, tak by to bylo pro omezený boomry moc emocí na jednom místě. A emoce jsou co? Emoce jsou pro budoucí synu. Správný chlap emoce neprojevuje. Pověsím tě za kule do průvanu a udělám z tebe atrakci. Říkal, že správný chlap neprojevuje emoce? Benzín je nejlevnější od začátku války. Co na to boomři? Samozřejmě nemohl chybět trapný joke. Od války. Od které? Od první nebo od druhé? A ani popírání konfliktu na Ukrajině. Žádná válka není, jen ve vašich mostích je průva. Jo, a Králové opravdu patří Česku. Soud ve Švýcarsku nařídil Lidlu, aby zlikvidoval zásoby velikonočních zajíčků. Hrozné. Ať je Lidl přebarví na černo a nikdo si potom nic nedovolí. Na to se s Lidlem soudí, aby prohráli za diskriminaci zajíčků. Omezení na trati z Prahy na Kolín. Vlak srazil člověka. To je ale zlý vlak, co? Proč radši nenapíšete, že další pleb, a to jsem slušný, přecházel koleje a má co mu patří? Představte si, že vám někdo umře na trati, dojde váš známý a řekne: to je ale zlý vlak, co? Proč radši na parte nenapíšete, že další pleb, a to jsem slušný, přecházel koleje a má co mu patří? Jakože fakt nevidím důvod, proč tohle psát. Jednak to ten člověk určitě neudělal schválně, a druhak, člověk nikdy neví, jak to doopravdy bylo. Zeptal jsem se umělé inteligence, jak to podle ní bylo. Kolik takových sebevrhů bylo před rokem 89? Konkrétně víc než teď, podle statistik. Každopádně tento typek pak ještě při hádce napsal, že dvakrát do týdne sedí ve vlaku, který srazí člověka. Vzhledem k tomu, že ročně zemře na kolejích tak 250 lidí, tak týpek má buď teleport, nebo hodně slušnou dávku nejmenovaných stopkový trusový hub. A samozřejmě tam nechyběl ani další golden joke. Vlak srážku nepřežil. V supermarketu v Hostivici zemře zákazník. Když vidím ty ceny, tak mi taky kolikrát trefí. Prokrastinace. 6 způsobů, jak s ní přestat. Jedny vidle kopá hnoje a dvouhektarové pole a naprostá většina těchto problémů, včetně třetích či 62. pohlaví, je vyřešena. Máš problémy s prokrastinací během studia vysoké školy? Běž házet hnůj. Bojovník, bojovný pohled v hlavě, jediné bojové pole. Za depresi nestojí jen chemická nerovnováha. Antidepresiva tak nemusí vždy fungovat, uvádí studie. Naši předkové měli nejlepší lék na deprese. Krátká úzda, malý dvůr, velký bič.
a žádná díra v plotě. Kdo pracoval na poli od tmy do tmy, neměl na deprese čas. A možná naši opivovaní předci ani neměli čas si vytvářet takový komplexy a nestráceli by čas psaním toxických, omezených a totálně nepodložených hoben na internet. Já nejsem vůbec... Méně žrát, více běhat. Funguje nejen dobře na cukrovku, covid, obezitu. Funguje také dobře na deprese. Já nevím, já bych takovým toxickým a omezeným lidem přál, aby se objevili na takové návštěvě. Tyjo, co tady smrdí? Naši mi dovezli maso a polámal se mi lednička, tak to teď trošku smrdí. Aha. Dáš si vodu? No a na co máš ten sud? Proč je dobré posilovat svaly a zbavit se přebytečného tuku? Tady samozřejmě nemohly chybět klasický boomerský joke. Já už posiluju leda tak zvedáním půl litru. Já chodím do posilovny každý den. Jo, zkoušel jsi tam někdy cvičit. Mileniálové jsou vyhořelejší, osamělejší a deprimovanější než jiné generace. Odpovím známou písničkou. Já vím, že ti umřel fota a rozešla se s tobou holka, ale tohle ti pomůže. Dřív se na světě děly také špatné věci, ale každý neměl záznamové zařízení, aby z nich udělal přímý přenos. Za všechno může přímý přenos. Moc to jsem já, moc to je tvůj hlas, mlčení je souhlas. Jaký vlásek. Každopádně, pokud někomu umřel otec nebo má krizi ve vztahu, doporučuji si na zlepšení nálady koupit můj merch, který najdete na stránce www.kkčop.cz nebo v popisku videa. Merch vám zaručeně pomůže se z problému dostat. Mileniálovému chlapci 2 roky tvrdé vojny, jako jsme zažili my, oni by z nich ty deprese vyhnali a pak by si vážili civilu. Co by na tento komentář řekl psycholog? Dělám psychologa 40 let, dostal jsem se do největších zákoutí lidského mozku. Vyřešil stovky případů, ale pak jsem zjistil, že to bylo úplně k hodnu, protože někdo na novinkách napsal, že všechny deprese se dají léčit vojnou. Kdo má deprese? Ti, kteří místo toho, aby šli v létě k vodě a užívali si, se hroutí z toho, že svítí sluníčko a mají klimatickou depresi? Ti, kteří v 25 mají už 3. psychologa, 2 kouče a ráno začínají hrstí prášku proti úzkosti? No tak na takové platí dlouhej bič a malý dvůr. Ale nejenom lidi mají klimatickou depresi. Klimatickou depresu mají i třeba lední medvědi. Proč se prostě neadaptují na větší teplo, debilové? Každopádně, kdybych měl na tento komentář odpovědět vážně, tak právě tento komentář paradoxně potvrzuje, že lidi psychologi potřebují. Když v sobě dusíte tolik problémů, tak někde to musí jít ven. U tohoto týpka jsou to třeba komentáře na novinkách. Ochránci zvířat tlačí na politiky kvůli klecovým chovům slepic. Já jsem četl, co psali přírodovědci, že slepice v kleci netrpí. Víc je stresovaná na dvorku nebo ve výběhu, kde musí soutěžit o každé zrnko v hierarchii slepic. No tak jako pokud máš 15 slepic a dáváš jim 15 zrnek, tak věřím, že v té kleci je jí líp. Smutná realita v České republice. Publice. 3 sebevraždy denně. Prostě ať to vezmu, jak to vezmu. Zlatý život za Komančů. Bylo vše za babku, nájem 260 korun, práce, zábava, lidi se měli rádi, pivo 2 koruny, cigarety 4 koruny. Zlatý časy, kdy nám bylo fajn. Argument, že za komunistu bylo všecko levný, slýchávám často. Když ale vezmete v potaz, že tenkrát byla průměrná mzda třeba 3000, vychází to už trošku jinak. Ano, je pravda, že za komunismu jste koupili máslo třeba za 17 korun, zatímco teď ho koupíte třeba za 45 korun. Je tam ale jeden velký háček, nebo spíš hák. Když to vypočítáte podle průměrné mzdy tehdy a teď, zjistíte, že tenkrát byste dali za jedno máslo z průměrné výplaty 0,55%, zatímco teď by to dělalo jenom 0,12%, a to je ještě krize jak kráva. Takže za komunistu bylo líp, ale komunistu. Nedává to peníze, nedává to smysl. Babí léto se zatím odkládá. To už ten zelený Fiala poroučí, jaké má být počasí? Snad babí léto přijde příští rok. To už tam ten slepenec snad nebude. Jako tahat do počasí politiku, to už se fakt slušný skills v demenci. A samozřejmě nemohl chybět klasický boomerský joke. V hospodě je nejstálejší počasí.
Přicházejí první mrazy. Já už topím 4 dny a pekárko, mám v hale 28 stupňů. Co teď s tím? Opravdu, svetr se mi nehodí. Mám 23 stupňů, pekary. Trhni si nohou. Takže u boomeru je aktuální trend flexit. Kdo má doma víc stupňů? Mám doma 28 stupňů. Generální tajemník OSN. Svět přestává fungovat. Ty přitroublej tajemníku. Čí je to vina? Napsal František Toula, který by se měl jmenovat spíš František Toulen. A čemu se diví šílenec? Vymýšlení 52 pohlaví, protižování LGBT, společné toalety, gender, progresivní feministky, Green Deal, Greta a tak dál. Se nedivím, že už nás má planeta plné zuby. Jo, planeta má plný zuby společných toalet a Green Dealu. Přesně toho má plný zuby. Souhlasím. Je to pravda. Farmáři naložili na balník mrtvé ovce a prošli náchodem. Krásné a vznešené zvíře jen si ochranu opravdu zaslouží. Bez tak je to štve hlavně proto, že s těmi ovcemi měli opakovaný, pravidelný a vášnivý kojčkus. To mi něco připomíná. Hej, čo je, čo robíš? Však to není pravda? Ne. Každopádně já s tímhle komentářem souhlasím, protože to, co tam ti dementi předvedli, vlk rovná se bezcitný vrah, považujeme vyřazení vlka ze seznamu kriticky ohrožených zvířat. Tak když v tom seznamu kriticky ohrožených zvířat je, tak je tam kurz z nějakého důvodu. Já nevím, já myslím, že bychom měli být rádi, že tady ještě něco žije, ne to střílet. Já ty farmáře taky neotravuju, že nám chodí kočky strat na zahradu. Neregulovaní vlci vymydlí všechnu zvěř, pak půjdete na houby a sežerou i houbaře. Já bych měl radši kriticky ohrožený druh houbaře než vlky. Žena v Indii zachránila holýma rukama dítě před útokem tygra. Možná by to chtělo přejmenovat se na stařinky, když informujete o 11 dní staré události. To je tak trapně, až to není možný prostě. Na 5metrovém krokodýlovi muselo při vypouštění sedět 6 mužů. Vždycky, když vypouštím krokodýla, tak nejprve vytáhnu špunt, sedím na něm sám a nakonec ho sroluju. To byl jako joke. Jakože vypouští nafukovacího krokodýla. Vypouštění čeho? Prdů? A dost! To už se nedá. Jak se k tomu vyjádříte? Jde Venus? Směl se ti malý holky. To je dobrý. Takže pátá scéna. Vem si ten braní. Jo. Od které? Od první nebo od druhé? Nahrálo to. Musíme tento evropský diktát okamžitě... Počkej, to trošku to... Není tady někdo, že? Musíme tento evropský diktát okamžitě... Pravá, teda pátá scéna. Vtip o válce. Může si po válce. Ten benzín se docela zlevnil, co? Na hlavu. Máte honka. Ta slzy o oči. Byl úplně napík. Nejsi že odraze? Myslím, že ne. Ne? Dobrý. Bruh. Bruh. Ute? Kdyby začal brečet, vole. Kurva beruška. Táhni do Bruselu, ty eurofašisto. Klidné městečko, kde tisíce lidí šukají živé hře. Novodobý bych... Myslíš, že ti skočím na to, že benzín je levnější, když cigarety stojí skoro 200 korun? Ty vole, mi se mu ta hlava, kurva. Tak ten byl dobrý. Daří se jim moc dobře. Za nic. Každopádně, pokud chcete vidět necenzurovanou verzi tohoto videa, skočte si na stream.cz. Odkaz máte v popisku. No a to je pro dnešní video všecko. Já se s vámi tady to ubečko loučím. Čus.